kůži. Uděláme domluvu. Co vás? Vy zvíhnete svůj soukromý telefon, zavoláte těm svým kamarádům a budete si závodit jinak. No já si myslím, že oni za chvilku zastaví u startu a budou se sami vozívat, co jsme tady chtěli. Tak až to odvedou, tak je zase jim řeknu, to bude lepší. Protože já si myslím, že bude to lepší, když se zastavíte vy, než je začneme zastavovat mě. Protože jste motorkář a určitě se těšíte sem na zatáčky, přijedete. Už máme benzín, takže já už... No ne, já nemyslím dneska, já myslím, až tady budou závody na zatáčky. Přijedete a líbí se vám, tak udělejte všechno pro to, aby to rušili. Ještě dvakrát tady projeďte a opět lidi budou psát petice. Už takhle to má automotoklub díky vám nahnutý. No, vím, jak jsem si. Teďka použiju výraz, který zcela nesouvisí ani s tímhle autem, ani s touhle uniformou. Mě vždycky maminka říkala, kurva chlape, vemte si to z prdele do hlavy. A myslím si, že teď jsem to řekl asi dostatečně srozumitelně. Takže pánové, buďte tak hodní, jeďte si tamhle do mostu a tam si závoďte od rána do večera. Nepřejte si slyšet, co jsme měli teďka za telefonát. Byl to 10-minutový telefonát a věřte mi, schyluje se tady k velkému kruselu. Protože už jsou rozhodnuti, že po vás začnou házet, tady si zatáčte věci. Až dostanete polínkem do hlavy, jsem zvědav, co s tím budete dělat. Nebo až vám tady vylejou kýbl voleje do ty zatáčky. Oni ho tady vylejou týden před zatáčkama, ono to ten asfalt rozežere a dojezdili jste. Jak po zatáčkách, tak při normálním ježdění. Takže teďka, jak se říká, zbalte si fidlátka a jeďte dobrý. Já na sebe nenechám od těch důchodců každý léto řvát. A oni mají důvod. Jste tu paní s tím koštětem tam nahoře? To ne, ne, tohle byl nějaký pán, ale vidíte, že teda i nějaká paní s koštětem. Takže tamhle skočte na ty dvě kola a pryč. Říkáte, že to máte bez benzínu, tak to puste dolů do města. Jo? Tak vyražte, ať tady nemusíme půl hodiny čekat. Ale ne, počkám. Na ně počkáme, tak jestli teda budou mít dostatek odvahy a přijedou, no? Protože oni tady jsou všichni odvážní až do té doby, než přijede. Strávili, už by měli být zpátky. Zatím nic neudělali, tak by mohli přijet. Zatím nic neudělali? Zatím je ještě nevyfotili na tom radaru, to je pravda. Zatím to se snažíme vždycky, jo? Nejprve se vždycky snažíme to domluvit. No jo, ve většině případů... Kam máte jezdit? Třeba do mostu? Jste nikdy nejezdil v mostě? No tady vás každý okruh přijde na 2000, na 2500. Když jsem přijde s radarem. To si myslím, že ten most přijde levněji. No jo,
krásně to nevím zastavit. To by nebyl zas až tak moc velký problém. Věřte mě. Když zavolám kolegům z Hradce, aby přijeli, jsou tady do 20 minut. S kompletním vybavením. A my vás jenom budeme fotit a jenom jim to budeme dávat vysílačkou. A za tolik výpadových míst z tohohle okruhu není. Bude si počkat na vás. Mě bylo taky 17 a 18. Taky jsme se tady honili po okruhu. Taky nás tady policajti naháněli. Měli jsme ten samý problém. A přišli jsme na to, že to opravdu přijde levnic jezdit jinam. Budou natolik odvážný, že tady zastaví, stále se jim, aby tady zastavili. Tak uvidíme, jak se k tomu pochlapějí. Tak má patří taky? To říct oficiálně nebo neoficiálně? Vezde to jak chcete. Já dobrýho konce! Já to vezmu radši tou neoficiální stránkou. Ono je takový příjemnější jak z naší, tak i z vaší strany. Já se vás zeptám, proč nosíte přilby? Jen tak pro parádu. Já nefoukám na hlavu. Aby vám nefoukalo na hlavu? Ono to má jiný opodstatnění ta přilba, že jo? Aby ochránila hlavu, jo? A hlava slouží k tomu, aby přemýšlela. Ale to vy asi neděláte. Je pak to, že ne. Jo. Vypadá tohle jako uzavřený okruh. Ale proč? Jako by to nám to měl jako říkat, jo? Z jakého důvodu? Zkuste to přemýšlet. Já nemám vůbec proč nad tím vůbec přemýšlet. Takže mi budete tvrdit, já že po celou dobu jste jel od 50. Možná 52 jsem jel. To znamená, že jste porušil. A ono je úplně jedno, jestli 52 nebo 152. Tady jde o to. Ono je úplně jedno, jestli i 30, protože ta ženská tam nahoře. Ne, tak... nevolala ženská. Ne, já jsem chtěl říct, že konkrétně ta ženská na pravou poslední barák, tak tam ta nám tam takhle jako šulicha koštětem, jo. To byste měli řešit. Proč? Co já vím, proč. Se dělá. Jako neděláte vy? Jak to, že? Když mě praští po rameni, když já jedu na motorce, tak to je trošku jako taky no je, a nejednou. Dobře, a já myslím, že to není první člověk, že nejsem první člověk, že jo? Nevím, ještě se zatím nikdo nestěžoval, ale jestli si chcete stěžovat, tak pojedeme k nám se Tyšemcu a budeme to brát jako drobné ublížení na zdraví a budeme se tím zabývat a paní tam bude hrozit pokuta až do 5000. Ale jak to paní ohrožení na životě, teoreticky, to ohrožení na život. Ne, to je prostě nebezpečná přesupné, jízda jako... podle vás není ohrožení na životě teoreticky? Samozřejmě. Jo, ale když se ta paní vybíjí z vlastně někomu, kdo tam jede pomalu, tak to je špatný, no, ne? No, právě, no. To je ten problém. To uvidíte, dobře, my tam opravdu třeba, jo, jdeme tomu prolítnem, já nevím, 70, jo? Ale jsou lidi, kteří tam
prolítnout třeba ve dvou kilech, už u ty ženský, jo. Tak, to je taky ale my jsme potom za to bytí, jo, protože jako jeden celkem jako... No, to je právě, pánové, ta nevýhoda motorkářů. No, jasný, jo. No, ale proto třeba pak... já, když jedu na motorku, tak po Hořicích vůbec nejezdu. Hned ze dvou důvodů. Protože tady znám ty lidi, a za druhý mě pak šoupnou do stejného pytle, jako šoupli vás, a jako šoupají ty, co tady jezdí těch 200. Problém si je třeba otevřený vejfu. Pokud tady projede sériová GLSa, jo, tak nikdo není, neřekne a pojede nahoru 65. Ale oni nikdo neuvidí, neuslyší. Ale projede tady v obyčejný místo 125 s otevřený vejfuke a budou řvát, protože uslyší, že už jede od náměstí. A ona nepojede rychleji tak 40. No, to je věcný, jo. A věřte mi, jako je to i ve vašem zájmu. Už jsme totiž tady zažili a už se to dokonce řešilo. Když po těch motorkářích ta důchodky, ne tato, to byla tato pozotáčka, začala házet polínka. Určitě každý z vás dostal čmelákem do přilby. To je rána. A teď si vemte, co to bude tím dubovým polínkem. Proto říkám, taky už jsem dostal i to, že tím jim to štete. Ty vole, neštelo mě to zrcátko. Jo. Takže si myslím, že ve vašem zájmu by bylo dobrý. Já vás odteď nemůžu vyhodit, pokud tady budete 50.